Pane Doloně, řekněte, jaké bylo rozhodování, jestli jste se hodně hádali, nebo to byla taková jako prostě jednomyslná schoda. Dá se říct, že jsme se hodli na vítězství dnešního večera. Dobře. Ale vidím, že už třeba byla nachystaná, vidím, že přichystané. Poprosíme o trošku klidu v sále ještě, ať se tady je všechno slyšet. Děkujem. Tak ještě jednou, když jste tady všichni, takže krásný večer. Do strážnice, do předkola, postupují tito vermíři. Tomáš Houbal. Paní vermíři, bude mi vaše. Bude moja.